Tak, dámy a pánové, přejeme vám krásné odpoledne. Tady u nás v Atlantu, v prostorách parku, prostora Valdštejnského ležení. V tuto chvíli dochází k malým přípravám předtím, než samozřejmě vám představíme naše vystoupení, ale ještě než to vystoupení začne, tak mi dovolte, abych vám představil naše účinkující, a to hlavně naše kobylky. Ta první, to je Kiara van de Demmer Stables. Narodila se v roce 2008, v roce 2011 získala titul Star s dvouéčkovou prémií, byla dovezená v 5 letech z Nizozemí, a to společně s Klisnou Chajke VT. Má za sebou nespočet vystoupení, pravidelně se zúčastňuje akcí s koňmi po celé České republice. Je držitelkou mnoha ocenění a šampionkou mnoha výstav. Tato Klisna vyniká svou celoročně uhlově černou barvou, velmi dobrým pohybem, ale také velmi dobrým charakterem. Je pracovitá a velmi přítulná. Kiara dala také už jednoho potomka, to hřebečka, který ovšem není už ani v České republice, byl prodán do Spojených států amerických. Dnes se vám představí s Monikou Novotnou, Lucí Čudovou a Kristýnou Švecovou. To je Kiara. Kiara je osedlná. No a ten druhý kuníček, ta druhá kobylka, to je Chajke VT. Narozená v roce 2010, byla dovezena z Holandska a jako tříletá na svodu frýských koní se umístila na předních příčkách ve své kategorii a získala 3E prémii. Chajke má základní zkušenosti v zápřahu. Od roku 2021 se představuje divákům společně s Kiarou. Baví je přirozená komunikace s cirkusovými prvky. Ráda se také učí novým věcem. V její povaze dominuje především klidnost a také pracovitost. V roce 2019 porodila také své první dítě, a to hřebečka Kie van de Mano po otci Johannes 484. Dnes ji uvidíte s Monikou Novotnou, společně s Lucí Čudovou a Kristýnou Švecovou. Tolik představení našich dvou kobylek. Osedlená to je Kiara. A tady je krásný už. Jako Tinka. Vykračuje, to je Chajke. A jenom ji udělá tím do té nohy a podle toho, jak moc to udělá, tak ona tam by se to i dává. Dámy a pánové, prosím, přivítejte potleskem Kiaru a Chajke! Thank you.
Dámy a pánové, úžasné vystoupení našich kobylek Kiary, Fanda, Debra, Stable, Sadaka, Chajke, VT. Dámy a pánové, to bylo vystoupení, které určitě se vám líbilo. Dovolte mi, abych také představil Moniku Novotnou, Lucii Čurovou a Kristýnu Šlecovou. Děkujeme za úžasné vystoupení a vám, kteří tady jste byli a chtěli byste ho vidět ještě jednou dnes, tak vás zvem na dnešní 18. hodinu. V 18 hodiny vás čeká ještě jedno vystoupení. Děkujeme, to je od nás pro tuto chvíli všechno, byli jste skvělí diváci. Děkujeme, že jste společně s námi zhlédli toto.